Takže ahojky, vítejte u speciálního dílu videa. Nevíme, v jaký to bude rubrice, ale najděte to každopádně na blogu. No, budeme natáčet, jak si děláme zmrzlinu, nový pohár, taky. No. A pak bychom vám možná i natočili, jak děláme koktejly. Jo, a potom se ještě můžete těšit na video s Fima. Možná teda, my už jsme to jednou zkoušeli, Ale jak nepovedlo se se. nám to nepovedlo, jsme to k tomu museli vyhodit, protože ta Fima už se s tím nedala nic. Takže můžeme začít. Jo. Takže budeme potřebovat samozřejmě zmrzliny, sorbet mango a z Cartedor sorbet citron. Pak Budeme potřebovat cukrářskou polevu, vypadá to otevří. což je vlastně takováhle, to není jakoby poleva, to je takováhle čokoláda. Čokoláda, no dál. Pak samozřejmě nějaké kuličky na ozdobení, A potom žíci na nabírání, No. misky samozřejmě 2. a něco na ochutnávání. Jako to není na ochutnávání a tohle je domácí zmrzlina, tak abychom už nemuseli čekat, než to bude mít hotový, tak zatím budeme jíst tohle. No, takže to je zatím vše a můžete si těšit, jak budeme natáčet. Chceš tam vidět? Takže Tereza už začala trošku Dělá tady. To- Sorbet, malinový, už tam dala tenhle ten citronový. citronový sorbet, je to prostě dvě. To už můžeme dojíst. Drž, pevně. Dáme mango. Mango dáme 2, teda podle toho, kolik kdo chce. Tak No, teď si dá Denča, No já nemám ještě ani tuhle. tak si ji tam dej. Posypeme kulička, Ježiši. ona je roztekla. Posypeme hezky kuličkama, aby to vypadalo pěkně. Tak. A pak vám to vyfotíme na konci. Tvoje mama nadává. No. Ježiši. Tak a to úplně voní jako mango a ten citron to voní úplně jako taková ta citronová šťáva z Jupíku, jo. A nebo z Chorvatska. Chorvatsko ti voní jako citron, jo. Dejte, teď si to nějak hezky zapícháme. Jo, nezapícháme, no tak to tam pohážeme různě hezky. Ježiši. Já jsem si tam taky toho dala moc. No, ale celý. Je to jinak. Sice jsme říkali, že budeme jíst ještě i tuhletu zmrzlinu, ale to potom taky omluváme, jo. Jsem myslela, že to bude trvat trošku díl. No a potom, jo, počkej, jsem musela říct ještě jedno. Mně se to líbí. Takže máme to takhle. Takhle to vypadá. To vemu. Tak, takhle vypadají. No a pak vám je vyfotíme ještě. No. A pak se můžete těšit ještě na výrobu koktejlů, což bude úplně podobné. No a ještě... Ochutnávku. Tak počkejte, my si ochutnáme, když... To je domácí vyrobená zmrzlina, kterou vyráběla Terka. Tak, Ne, teďka fakt řekni, Denča. jak ti chutnala? Mohla by být lepší. A co? Aspoň něco. Jdi dál. Vypadá divně. Stoj. Jako je to dobrý, ale chutná mi to jak je hodový jogurt. Ale to je dobrý. Tam je marmeláda, totiž rybízová. Mám to. Jen to chutná jak, když necháte jogurt strašně dlouho v lednici, potom ho máte zmrzlej. To je hodový jogurt. Takže zatím ahojky a vítejte Vítejte. a těšte se na další díl kuchařek. Kuchařek. Jo, už víme, jasně, uděláme vám rubriku kuchařky, takže to najdete v rubrice vaření. A jdeme dělat, za chvíli půjdeme dělat koktejly. Takže zatím. A jo, a potom i vám ještě před těma koktejlama, vám potom ještě uděláme recenzi na to, jak to chutnalo. Takže ahojky. Ahoj.